Teď. Čau lidi, vítejte u další hry Infestation The New Z. Budu hrát se svým slovenským kámošem Hitachiem. Budeme hrát Battle Royale společně, doufám, že se nějak setkáme v nich. Vždycky jsme skapali akorát zbytečně, buď já nebo on. Takže se na to můžeme vrhnout. Takže Hitachio, dej play, dej Battle Royale a dej arenu. No už, já už jsem dal, join ten server. Jo, 3, 2, 1. Tak jo, tak doufám, že nás to hodí dohromady a že budeme super special team. Já se ti budu snažit neříkat žádnou přezdívku, abych to se náhodou neprasknul. Mně to je jedno, volej ma jak chceš. Ale víš co, když seš afnutej, tak já ti furt říkám Hitachio a to druhý, veď, tak takový zlozvyk. Hele, oni změnili to režim palby. Už tam není ten křížek a bude tam kolečko asi. Mělo to 1,5 gigový update. Ty už se ostával, nebo co? Já už předtím, asi tak 3 dny dozadu. Já včera mám tušení. Loading game data. Až jsme tu. Failed to join game. Yeah. Error. A počkej, já tu jsem. Error. Ja to skúsim u tebe dojoinovať, možno ma to tam hodí. Doufám. Hello Chatler. Vidím, mal by si kúpiť CSGO, aby som mohl hrať CSGO. Mě to nebaví. Mě osobně fakt nebaví střílečky jako moc. Já fakt něco se zombíkama nebo tak. Já nejsem moc jakože typ, že bych... Veď tam sú zombie servery. To bych hrál zombíky jenom furt skoro nějaký. Já nevím, mě to prostě nebaví. A hlavně nemůžeš prostě být jako druhou osobou, víš co? Že můžeš být jenom third person a to mě docela rozčiluje. Je spíš něco jako Sandras a tuto. Joinul ses, nebo co děláš? No, na to joinul, na to, ale nebudem. A tu je SPD. Hej, ty mi voláš. Kde seš? Já tě nevidím, já tuto. Toky som, hej. You have no name. Cool. Já tě vidím. Už za tebou ťapu. Vydržaj. Mě to nezměnilo, mě mám to na kruhli. Ale nás málo nějak. Kamoško. Ej, tak to ma hituje ma takto. Jo? Tak já tě vidím v okně, ty kreple. Skapeš nebo co? Já jsem slyšel, jak jsi dostal strašnou ránu. On byl někdy na streche, ten čurák. A ty jsi skapal? Ty jsi umřel? No. Lol, a já jsem zrovna doběhl do baráku. Tak pojď do boudy. Nevím, kde jsi. Já jsem v tom baráku. Jak jsi byl ty? Úplně v tom samém. Jseš pode mnou. Tak tě vidím. No tak z budovy naproti byl někdo na streche. Go zabijem. Pomstíme se. Tam není, to je ten problém. Já nikoho nevidím. Já nevidím spíš vůbec nic. Tam byl na druhé straně. Já už vidím, jak se podívám do toho videa a zjistím, že jsem třeba viděl 4 hlavy nějaký, nebo tak něco. Takovou jsem ji dostal. Lul. To jsi mě zabil ty prase jedno. Hej, ty nejseš kámoško teda. Ty seš fakt, jo, hajzel. Ne, já nechtěl. Ale mně přijde, že mi to laguje strašně. Nebo že mi to přijde strašně opožděna ta krysa. Preda, ne, tady. Můžu tady, ty čurák, no, tam to máš, vyžer si to. Já nemačkám ty bandáže, já jsem takový pocac. Stejně mi to přijde, že to je strašně strašně sypavý. Tak já toho mám zaplýho strašně moc. Zase na druhou stránku. To taky hybí, ty myslíš.
Ale... I don't care. If you ask, you will die. Ach jo, já vždycky dostanu takovýho damage úplně z ničeho nic. Z nějaký strany. Já jsem úplně slepý asi. No tak, vážně, odkaď, už zas. Nějaký čmogr do mě prostředí. Já jsem spíš kempicí člověk. Já jsem fakt postižený, mi přijde. Ještě jak to mám zpomalený, tak je to úplně v prdele. Die, Mariko-san. Lol. Ne, fakt to nejde, já musím něco dělat s optionem. Are you sure about that? Yes, I'm sure. A ona se mi typne určitě, já už to vidím. Čurák. Nemluv prostě. Já vím, že taky mluvím prostě jak sviň, ale trošku bych si chtěl krotit. Mě se to nějak laglo. To musím asi skapat. Už se to vrátilo zpátky nakonec. Jasně, super. Dostanem Scar, dostanem veliký vytrbaný Scar. Jsi dostal od někoho pusu, nebo co? Jsem dostal autolamu vytrbanou, kterou jsem dám ničit. Taky. Já prostě nezabiju kripla. Já nemůžu trefit. Pro boha. Tak jo. Já se jdu někam schovat. Já už vidím, jak dostanu strašného sprcáka za to, že neumím střílet. A já jsem úplně zazmatkoval, já jsem potkal typka na schodech a úplně jsem po něm střílel všechno. A vůbec jsem ho neviděl, jako kde je, nebo to. Já zkusím first person, to bude jednodušší. Už je konec, konečně. Už nebudu zbytečně umírat a budu se schovávat za věci všelijaké. Jasné, mám flashlight. Taky. Ale jinak nemám nic. To mě se mrzí. A kde seš? Ty seš nahoře, hovno. Hej, to je paráda. Tam nechcípneš snad. Tak doufám. To bez zbraně, ale je zombíkou. Ale tam jsou zbraně jak svině. Tam to proběhni. Ale bacha, tam bude strašně moc hráčů určitě, když tě to tam spawnovalo. Kolik mám tady zbraní? Je tam hodně pistolí, hlavně. Já mám samopaly samej. Tak to je dobrý. A hlavně pozbírej bandáže. Bandáže jsou jedna z nejdůležitějších. Já vidím strašně moc týpků, který běhá. Ale jsou bez zbraně, takže cajk. A většina z nich stejně těpe do toho. Těpe do města. Ty střílíš? Jo, slyším, že tam někdo má už sniperku. Máš hodně věcí u sebe už? Nebo ještě ne? No, za pár pištolí. Za pár viac zásobníků. Jak mě slyšíš vlastně? Já vůbec nevím, nebo jsem slyšet, nebo ne? Jo, se slyšet. Tak to je dobrý.
Abych nerad dal nějaký nekvalitní hlasový video. Já si stejně potřebuji pořídit nějaký mikrofon, ale pořádný, víš co, nějaký stav. Kámo, co ti dám? Mám pilbu, mám vestu. Jo, tak dobrý. Ale já jsem skoro u Mám tebe. dvě věsty. Já už jsem před tou boudou. Mám dvě věsty. Horda, ne? Tak, tady jsou zombici už, takže já zpomalím radši. Já slyšu, jak se u tebe střílí někde. Jseš proboha. Ty jsi úplně ve středu, to si děláš srandu. Jak tam mám dostat? Chtěl bych do nějaký budovy, abych měl aspoň něco už. Budově. Cože? Jsi skapal nebo co? Já jsem v budově. Jo, v budově. Věřím někam nahoru, ty vole, a tady nic není. Hlavně moc daleko nechoď, jo? Spíš běž směrem k tomu. Směrem k městu, protože já si myslím, že se to bude schovat na druhou stranu, a ne k tobě. Já doufám, že neskapu napad. Ne, radši poběhnu. Boha, já jsem ho nabral. Tak to bude nekonečný boj. Umlatím tě, týpku. A tebe taky. Vydrž chvilku. Dám ti přetržku. Já si myslím, že ta hra strašně hřve. Nevím proč, mám takový tušení, ale prostě mám. Option. Jump sound. Jo, aha, lol. Tak já si myslím, že mě nebude slyšet vůbec v tom videu. Jsem měl hlas strašně vysoký, strašně. A tady někdo skapal. Vysoký, tak slyšet bude, ne? Skapal? Já jsem tady vystřelil jenom zombíky. No ne, já jsem měl ty, víš, když dáváš hit a podobně, že by to bylo strašně nahlas. A zombíky mi strašně hřvaly tady. Já to tady musím nějak proběhnout, abych tady toho typka nenabral. Zkusím safely. Ale že mě zastřelíš, vole, nebo něco takového. Znáš svý lidi. Tady nic není. Koukám, že to je nějaký vybavení. Ale akože tu som to už vyberal ja, ale vôbec neviem, kam máme ísť. Do města. Cože? Za chvíli bude radiace. Kámo, ja už tady utekám. Ha! Ale tam musí zůstat. Teď právě to bude safe zona. Ne? Jo. Jo, vlastně jo. Tam je SZ, takže to je safe zona. Když jsme úplně v cajku, nemusíme nikam chodit, ale já nemám furt vůbec nic na sobě. Hele, já jsem přímo u té flagy. Ale fakt přímo, já jsem vedle ní. Já tady úplně nic. Hele, počkej, F16 nebo co tam je, leží na zemi. Si domů, aspoň nějaká ochrana bude. Dobře. To se střelil ty? Jo. Dobrý. Nemám náboje do té zbraně, tak jsem střelil poslední dva a jako se to dropnu na zem. Ale mám zase jednou zbraň, kde který mám asi 15 zásobníků, tyko. A vidím Speedyho, Speedy tam běhá. Tak to je dobře. Je zombíka. Jo, už jsem ho umlátil tady, pačisači. Já nevím, kde seš tak nějak. Jsi nahoře? Podívej tady do okna. Já tam doběhnu co nejdřív. Zombíko taky padají občas dobré věci. To já radši zabiju. Když už mám tu baseballku. A ide máš úplne hore do veže, tam je najlepší výhľad. Tu ma môže oddrbať zozadu, v piči. Mám naboje do svý M16. Á, tu sú.
to sú ďalšie zbranie. Ale mám pistolku. Uhu. Paráda. Čau, žombajžové. Ještě ale nechytrý. Asi je hodně. Mám ďalekohľad. Poď, ja ti držím jednu vestu, mám pre teba. Jo. Ale mám další zbraně. Paráda. Zlatý zombice. Old clip. Sorry, ja som 5,90 dropol. Keď budeš ísť hore ku mne, tak bude tam 5,90, tak si ju zober, mám pre teba aj zásobník do nej. Já mám M16, já bych chtěl M16, jestli budeš mít. A tady blbý, že tady nejsou skoupy a podobně. Nebo jsou? Máš asi nějaký? Našel jsem jenom dalekohled. A ty jsi úplně někdy mimo, kámoško. Ty jsi v ty věži? Jo? Aha, jo. Ale vidím, že tady něco skapalo, protože tady je strašně moc věcí. Nebo to z toho povyhazoval všechno? Na některých kopečkách... Kámo, zombie. Ja? Kámo, tady někdo střílel teď. To byl ty? To jsem byl já. Pojď, tady máš vestu velkou. Počkej, vidím tam nějakou zbraň hezkou. Jo, jenom si tam láď, ty kokos. Za chvíli jsem naběhnul ty sráči, jak tady budou tiskat ty vole a mi to neudefuju to sám tady odsud. Já už tam jdu. Vemu tamhle M16 nebo co to je a přijdu. Slyším, jak někdo střílí. Už na tebe? Ne na mě, jenom jsem slyšel, jak střílí z pistolky. Já ne, já nestřílím. Koukej, kam jdou zombíci, protože oni jdou většinou po nich. No, většinou. A ty jsi teda v ty věži, jo? Jo. Tak já už jsem těpu. Díky. Kurňa zombie. Ale tady máš sniperku, ty vole. Proč jsi nesebral? Tady je takových zbraní. Kámo, ty jsi to vůbec nelutoval, ty vám přijde. No, z toho stejně respawnuje docela rychle, takže no, to je asi jedno. To byl jste to, nebo kdo to byl? Já jsem střelil jenom jednou, ale někdo střílel. Jo, koukám. Oj, zabil ho, ale. Ale nevím odkud. Tak nevím. To těpeš ty, nebo kdo? Jo, já jsem nahoře. Jo, vidíš, tady máš vestu, tady máš M4. A já mám stejně už to místo. Tak si z ní vyber zásobník, ne? A cože? tu máš baťoch. Kde? Já tě nevidím, jsi mi někam utek. Nevidíš to oranžovou šípku? Ne, přes zeď jsem to nějak to. Tak to je strašně malinký. No počkej, stejně musím vyprazdit místo. Ale to je jenom střední baťoch. To je jedno. Co? Já někoho vidím. Vidím někoho. Tak jestli máš nějakou sniperku nebo něco, střílej. Nemám. Tak já mám. Chceš sniperku? Nechceš, viď? Dej mi snipu. Dopni. Vidíš ho? Tamhle běží. Je za stromem. Tamhle u brány. Já ti ho dám, no. To bude jednodušší. Dám si ho. Vem. Já jsem svůj klasiku. A když podržíš caps lock, tak budeš jakože dejchat, víš, jakože se zastavíš dechání a máš furt zaměření jako, víš, jestli ti to nebude kinklat. Jo. Lol? To jsi byl ty, nebo někdo tě střelil? Jo, já střelím potom na druhém straně, dobreš. Jsem rád.
A já jsem chtěl přijít po zombice, tak já tu budu tady hlídat někde něco. Sbírám nějaký věci. Nevím kam běžel, on se schoval za zeď. Zombice se ťapou, jo, takže hlídám to tu. Takhle vyprchanti. Sorry. Schovej se. Nechci, abys umřel. Budu čekovat v druhou stranu. Náhodou. Nevím ani odkud stříli, víš? On někde zakempený dobytek. No, tak my jsme taky zakempili. Tady je ještě nějaká sniperka. Ale ono to nemá zaměřování, tak nic. Někdo střílel, to byl ty? Ne. M16 zní jinak. Ale to ty těpeš nebo kdo? To možný. Ale já ležím, ale jakože ťapu. Jo, to budeš ty asi. Ty mrtvý. Jak jsi čupnul? Citrle. Jo, co to jo, mám. Ale tam se někdo zabil kušou. Jdeš tu druhou stranu, nebo co děláš? Teďkom vyhazuju věci, protože koukám, že ty spolku věci už vyprazdnil. Půlku, já jsem skoro všechno vyprazdnil. No právě. A já jsem to pozbíral, že jo, blbec. Co? Nevidím žádný pohyb, ku podivu. Víš, že jsem 11. Už. A jakože víš o tom, že jeden byl nám naproti? Fakt jo. Co? Fakt jo, ani nevím. Já budu toho zabíka, cvajk. No to jsem po něm střílel, tak on přežil, já jsem ho nezabil. Já nevím, kde je. Ale podle mě, když se tady zakempíme, tak on bude se muset přijít, jako. Ale my jsme daleko od toho, víš to? Do té zóny. To je pak až tam dolů. No, ale my to sejmeme odsaď. No jo, aby jsme to sejmuli. Hele, už je nás 10 jenom, paráda. Že bychom to jednou vyhrali v životě, kurva. Save zónu, tu vlajku odsaď sejmu. Jo. Někdo střílel. Jo, já to nebyl. Pojď, čupěť dozadu. Podám toho zmrdá. A sniperku. Vzpomínej, že jo, sniper. Dobře, třeba ti to půjde s tím líp, než já s tím. Nevím, já jsem si nějak nekamoš s těma, jak zbraněma, taky. Já neumím střílet moc. Nás jenom 9, no. Jeden má 5 kg, druhý má 9, 8, 4 a my tady jako... Prostě kempy, no. Ty máš 0. Počkej, já mám 2 kg. Třeba jsi ho zabil toho cigoše. Slyšel jsem ale pečko. Já to nebyl. Ale pečko nemám. Ale kousek. Je někde u ty věže. Hele, podívej se na tu věž. Ale nějaký týpek bude v té boudě určitě. Vidíš, jak je ten nakladák? Oranžový. Jo. Tak tam vidím štěpe zombík. No, já to vidím. Tam je spoustu zmrtvých zombíků. Tam. No ze zadu nám teoreticky nemůžou přijít, ne? To z boku. Jsou nějaký borci, ne, ty vole. To kosy jak svině.
Čurák někde kempí snad snad. Asi jo, asi bude sedět někde u ty vlajky. Ale on kempí někde na mě. Myslíš? Dostal jsi hit nebo co? Ne. No, tak vidíš. To je ještě dobrý. Proč to bude, když dostaneš hit? Kdyby tě náhodou trefil, tak řekni, jo, já mám bandáž jednu. Mám taky bandaže. Kolik jich máš? Já mám jednu a jednu pěhulky. Mám pilulky. Bandaže jedny, pilulky dvoje. Kruger rifle clip. Clip magazine. Crossbow, nechceš crossbow? Ne. Vlastně, já mám tady binokulary, mám na 5. To když se střílej do prdele, když je nevidím. Dalekohled. Já přemýšlím, že půjdu dolů. Ne, to ani nepřemýšlím. Tak mě budeš Vidím, kámo, týpka, který skače, je na šutrech. Je na šutrech u ty zdi. Nahoře, na tom posledním šutru je. Podívej se tam s AWPčkem. Skakal tam po těch šutrech. Přímo, jak je ta cestička nahoru, mezi ty dva sloupy, tak tam jsou ty šutry po pravé straně. Tam byl týpek nahoře. Jo, tam je koukám. Plně nahoře? Jo, na těch šutrech. No to je ten čurák, co po mně asi střílel. Asi. Tak dej mi bacha. Vidím, jak tam skakal, víš? Tak je nás jenom 8. 9. Osm. Raz, dva, tři, čtyři. A vlastně ono tam je ještě 0. Dobrý. To máš napsaný vpravo nahoře. Za chvíli budeme muset dolů, kamoško. Pojď za chvíli, díky bohu. Máme čas. To jo, to Pohodě. určitě. Ještě tak 2 umřou, nebo 3. Já si myslím, že jeden z nás určitě dojde až do konce. Ale který? Co? Že jeden z nás určitě dojde až do konce. Tam ticho, se mi zdalo, že někdo dupe. Ale tady je další AWPčko. Jo, mám další AWPčko. Kukaj. Woohoo! Super. Aha, tak to není caps lock, ale shift, aby si zadržel Já vím. dech. Já jsem to Já vím, pochopil. já jsem na to už přišel. Ale zombici těpají do baráku, jak je tam to vajco, ta nádrž. Ta vodní nádrž jak je. A pod tím je hačko, jako na vrtulníky, tak tam běhají zombici. Se mi vůbec nelíbí. A úplně sero ty stromy, co tady jsou. Tady to, že s tím dalekohledem nejde skoupovat. Ne. Jenom to přiblížíš a to je max. Ale to je jenom to, co, jako když podržíš pravý. Úplně vidím, jak teďka dostanu tu tečku, dostanu headu, ty vole. Taky si myslím, že to přijde za chvíli. Vůbec nikoho nevidím. Jaký ne? Operáci. A strašně to sere. Vidím výstřely. Odkaď? Hore. Na viac napravo. Co je jas, vole? Vieš? Viac akože víc vpravo. Jo. Akože, kde je kompas? Kompas. Jo, aha. Když koukáš na jednu čárku od SK, tak někde tam.
Jakože naproti nám, no. Hele, to letadlo, kámo, čum, píčovina. Lol. Jde pro airdrop, nebo jak? Budeme ho hlídat aspoň, když už. Ten airdrop. Ať to nikdo nesežere. To bych nerad. A to budou dobrý věci, kámoško. Já vím. Tak Ale hlídej. podle mě ho budou kempit hodně lidí. Podle mě jsme všichni je nás posledních 7, podle mě jsme všichni. Ale bo teď vylez zombik, já jsem ho vám střelil a myslím, že to je týpek. Lul. Občas fakt čekni tam ty šutry, protože fakt se toho bojíme být velkým vylez nějaký čmogr. Střílel někdo po mně. Nevím kdo a nevím kde, ale střílel po mně. Ale já jsem je viděl. A já si myslím, že bude někde u šutru. Koukáš na ten airdrop nebo jak? Jo. Co ty? Nevidím nic a už po mě nikdo nestřílí, ku podivu. Což je mi divně. To ty flušeš nebo? Ne, někdo střílel, ale ze sapíku. No taky se mi zdá, že to je nějaký flusant. Zabil zombíka, někdo zabil zombíka při drope. No, já se jdu na to podívat taky. A nikoho tam nevidím. Já, ale ťape jsem zombík. A ťape, já ho zabiju. Co hejky, dole. Máš tu M4, keď chceš. Jo, chci, jasně, chci aspoň na boje. A ty budeš mít něco na blízko? Oh shit. Ty máš něco na blízko nebo ne? Jo, ale oh shit, nevím, odkud střílí, ten čurák. Já jsem pokus, jsem neviděl co. No, on mě zabil a nevím odkaď. No. Na jednou ránu mě zabil, ale podle mě je někde u dropu. On je podle mě někde u dropu, ale dal mi headshot. Neukazuj se mu hlavně, jo? Ty vole, už jich 5, ty vole, jak to vyčistil do prdele. A to je ten samej? Jo. Jo. Battle Gear, ale dává sami headshoty. Jo? Jo. Tak to bych šel pomaličku někam pryč. Jako lidi, co zabil, tak zabil na headshot. Jakože privystřelil 417 nábojů a z toho 20 headshotů. Ty vole, já vůbec nevidím někde. Podle mě je někde u toho dropu. Určitě u dropu, protože tam vidím, že tam běhají zombice. Já tě ani nevidím, to je v tom, že... Já jsem šel dolů už. Já vím, je to škoda. Já jsem umřel. Tu mě to dropne do menu, jasně, už jsem v menu a prostě je to vršití. Ale umřel jsem 6. nebo jaký? Jo. Jo, 7. A dostal jsem za to hovno, protože jsem byl 7. Ty se dostaneš, ne? Dostanu hovno velký. To by musel být 3. nebo 2. To dáš. Pochybuju. Tady někdo vedle mě ťape. Tady někdo ťape vedle mě. To slyším. To kurva. Warp-ho! Já se bojím, že zazmatkuju, vole, a budu to kropit úplně někam jinam. Tak do mě to nebylo, díky.
Tak co? Já Žiješ? furt žiju, ku podivu. Tak zatím jsem safe za ně, že jo, takže zatím mi nic jako nehrozí. Ale zajímalo by mě, kde těch dalších několik lidí, vole. A už se mezi sebou střílejí, mám mrdí. Chtěl bych být co nejvíc safe, ty vole. A radši bych byl nějak krytý, aspoň tou zónou. Budu asi k tímhle s tím šutrom. Kurva. Kurva máč. Ty nehraješ, viď? Teď. Jertelaj. Rič. Ty vole, mám nervy do prdele. Jsme 4, kámo. A vidím typka, jak je v bedně. Ten typek mě odmrdal. To je v ty bedně asi. Nic. Jdu asi hrát něco jiného. Hele, kámo, sežem si Kámo, já budu dal headu strašnou, ty vole. tomu na B. Jo, v té boudě. A jsem 3, vole. Jo, Ale kámo, tu headu, vole, jsi neviděl. Ups. Lol. Tak, jsme 3, kámo, teď budou nervy jak svině. Přenos to zmenšuje dál. Já už jsem nejsem krytej. Už mi to štve ještě víc. Je to strašně v opozici, ty vole. Ty vole, musím dát do prdele. Já jsem takový levej, ne? No. Já furt žiju. Nevím jak, ani proč, ale žiju ještě. Ale kolečko se zmenšuje. Au. Dostal jsem hit, jak prase. Lol, už tady je radiace. A začínám zmatkovat a už je to v prdeli. Mně se jde úplně nejvíc, že ho nevidím prostě, to týpka. Kámo, já jsem druhej. No, jsi druhý, tak Jo. to je sranda.
Dobre. A len sťahuj. Sťahuj. Len zabij ho. Zabij toho z binďu vydrbaného. Budeš prvý. Keď ho zabiješ, budeš prvý. Já bych rád. Ty vole, vylez, kámo, pojď. LOL, on mě zabil do prdele! To je taková škoda, já vůbec neviděl, ty vole, asi mi naběh, víš co, naproti, prostě, víš co. LOL, fakt mi naběh, prostě. A zabil on těba, ne? Jo, on mě. Ale stejně už byla zóna prostě v prdeli, víš co, už byla i radiace, takže já bych asi nejspíš neskapal. Ale bylo to dobrý. Takže lidi, děkuji už za sledování a uvidíme se u dalšího videa. Pozdravujte kámoše, pozdravujte kámošku a zatím čus. Peťo, ahoj.